Takže dobrý den, my jsme vám chtěli ukázat náš projekt, projekt 9TC, která tvořila projekty na zeměpis a na informatiku, kdy se rozdělili na skupinky a vybrali jsme si stát nebo nějaké město a udělali jsme takové krátké video. Takže Johy, jak to vlastně probíhalo? Probíhalo to tak, že jsme si v rámci domácí přípravy napsali scénář ve skupinkách. Sehnali jsme si fotky, které se potom dali do pozadí, připravili jsme si vlastně rekvizity, cokoliv. Pak jsme vlastně natočili všechna ta videa, co jsme potřebovali tady ve studiu. A doma nebo ve škole na hodinách informatiky jsme si videa dostříhali a dodělali, takže jsme se zároveň naučili i pracovat s novým programem a myslím, že všem se to moc líbilo. Takže Tobíku, co jste si vy vybrali? No, já jsem teda osobně měl Barcelonu a jako mně se to teda, myslím, že docela povedlo. Měli jsme hezký fotky v pozadí, takže všechno vypadalo jako dost dobře. Text byl slušný a bavilo mě i to stříhání, takže za mě se celý projekt povedl. Co podle tebe, Johy, povedlo se to? Já si myslím, že projekt byl moc povedený, příprava byla úžasná, probíhalo to pěkně, rychle a myslím, že si to užijete a videa se vám budou líbit. Tak jo, tak přejeme příjemnou zábavu. Mějte se. Naschledanou.